Právě jsem přijel. Víte přece, že to psychologicky povoluje. Ano, pane, já vím. Myslím, že bychom se měli sejít a povídat. Myslím, Dobře. že je to ve vašem zájmu. Kdy? Jsem ponoven, co dnes. Zítra ráno se setkáte s doktorem Marstem, který byl pověřen psychiatrickým přezkoumáním Raymondova stavu. Ano, já vím. Dal jsem mu balík záznamů o Raymondovi. Balík. Tak hodně štěstí. To vyšetření není jen pouhá formalita. Váš bratr je velmi postižen. Chcete říct, že Marston půjde proti mně, proto jste mě zavolal? Ne, jen říkám, že je to ztracený případ, čáp. Tak proč jste mě tedy volal? Chtěl jsem vám něco říct. Váš otec mi svěřil správu peněz. Je to tak? A je úplně jedno, jestli spor o opatrovnictví vyhrajete. Nebude vám muset dát ani cen. Rozhodnutí nepřísluší soudu. Takže vy nemůžete prohrát.